Velká nervozita provázela dnešní aukci na pražském Žofíně, kde se dražil dosud neznámý obraz malíře Jana Zrzavého. Vyvolávací cena byla 12 milionů korun. S napětím se čekalo, zda se najde movitý kupec a obraz se tak stane nejdražším dílem Zrzavého, které kdy bylo na českých aukcích prodáno. Fantastická krajina, dosud neznámý obraz Jana Zrzavého, překvapení pro milovníky umění, které se nedávno objevilo na trhu ze soukromé sbírky. Se jedná o objev desetiletí. Napětí v sále vrcholí. Je vrchol pravděpodobně dnešního odpoledne. 12 milionů korun. Mám držitele za 12 milionů korun. 12 milionů. Po třetí. Přestože nikdo nepřihazoval a obraz se prodal za vyvolávací cenu, stejně překonal Zrzavého dosavadní 7 let starý český aukční rekord. Včetně aukční provize zaplatí nový majitel, podle našich informací cizinec, za obraz z malířova nejlepšího období skoro 14,5 milionu korun. Tyto obrazy se objevují opravdu zřídka. Českým aukcím co do ceny ale jasně vévodí jiný malíř, František Kupka. Právě jeho obrazy se prodávají za absolutně nejvyšší ceny. Rekord drží jeho tvar modré za skoro 56 milionů korun. A ve světě tam se draží i za miliardy. Vůbec nejdražší obraz světa, který byl v aukci, kdy prodán, je tento Alžírské ženy od Pabla Picassa. Nový majitel za něj zaplatil v přepočtu 4,5 miliardy korun. A tohle je nejdražší vydražená socha na světě, dílo Alberta Giacomettiho za téměř 3,5 miliardy korun. Pro porovnání, na vůbec nejúspěšnější české aukci v historii se prodala díla v celkové hodnotě 150 milionů korun, což je 30krát méně, než utržela newyorská aukční síň za jediný obraz Pabla Picassa. Martina Kuzdasová, Televize Nova.